Tak bychom viděli, kdo... Kdo bude mít jiným úboru po 52 kolech, tak půjde dolů. A jsme to my, takže... Díky bohu jsme dostali šanci, že jsme se o tom mohli poprat v poslední zápase. Bohužel jsme ty šance nevyužili. Posílit. Já si nemyslím, že byli nějací volný hráček. Kdyby došlo k nějakému tradu, tak samozřejmě všichni se žádali naše dva nejlepší hráče, to je Sternat a Austin. To jsme si samozřejmě nemohli dovolit. A cizinců jsme měli 6, takže my jsme ani neměli kam šáhnout. A jestli se mohlo něco udělat líp, samozřejmě, to je jako po bitvě každý generál. A asi nemyslím, že jsme si to prohráli, to je ten zápas. My prohráli jsme si to během těch 11 zápasů, kdy jsme dokázali získat akorát jeden bod. Jak to bylo psychicky náročný? Tak ono hlavně záleží, jakou má člověk zodpovědnost, kolik já mám let. Já jsem nečekal, že ve 48 letech prostě budu hrát zápas o všechno a je to daleko psychicky a fyzicky náročnější než jakýkoliv playoff. Jo. Tady to bych řekl, že taková, bych to přirovnal bitvě gladiátorů, kdy prostě jeden musí umřít minimálně na jeden rok. Jo. A když hraješ playoff, prohraješ zápas číslo 7, samozřejmě to mrzí, ale příští rok máš další šanci, tady ta šance není. Takže... Už přemýšlíte o tom dalším roku, budete ještě hrát? Nemám tušení. Uvidíme. Edu, když se to dneska lámalo, myslíš ten zápas? Ten bylo na 3-2, když jste dostali, dostali 2-2, byl to ten rozhodující moment podle tebe? Nebo tak tam jsme udělali jednu chybu ve oslabení, kdy jsme se stáhli moc dolů a nechali jsme tam volného hráče na volej. Ke vší smůle, ještě to bylo 4 vteřiny před koncem, takže to si myslím, že nás trochu položilo a ten gol na 4-2, tak už potom jsme museli riskovat a jít do útoku. Hokej zažil strašně moc, ale je to jeden třeba z nejtěžších zápasů pro tebe, který jsi zažil, jsi to sám říkal. Tak nejtěžší, jo. Co na psychiku z pohledu majitele, když tam... No, tak já jsem na to odpovídal, samozřejmě všechno záleží na tom, jakou máš zodpovědnost a kolik je let a pak se ten tlak a násobí, jo. Takže samozřejmě moje zodpovědnost vůči klubu, vůči našim fanouškům, vůči našim sponzorům je obrovská, na to ještě musím hrát, takže samozřejmě to není jednoduchý, ale jako kdyby to bylo jednoduché, jak to dělá každý. Jsme se bavili, oni jste postoupili do extraligy, říkal si, už máš v hlavě, jak to zvládnout, máš teď v hlavě třeba zvládnout první ligu, nebo že to moc brzo, nebo si než tu myšlenku nepadu před? No nevím, co bude dál. Musíme si sednout a... Myslím, další strategii. A jako postoupit ze zhora, teda ze zdola, je velice náročný a těžký. Nám to vzalo 5 let. A, takže opravdu to není jednoduchý. A samozřejmě není jednoduchý s tím systémem, co je tady, se v té lize udržet. Jo, takže. A nic jiného nám ale nezbývá. Prostě. Musíme se zamyslet, sednout si a jít zpátky do práce. Čekáš na Pardubice? Konec, že si prostě uhráli sami. Věříte třeba, já, že oni do nějakou věku... Abych vám pravdu řekl, já vůbec nevím, kolik hráli. Já jsem nekoukal na výsledek. Nás to moc nezajímalo. My jsme věděli, že kdo vyhraje, ten zůstává v extralize. To je jediné, co my jsme řešili. Jako těžký okamžik ve vaší kariéře? Tak já jsem porážek zažil miliony, možná víc než jakýkoliv hokejista, protože hraju hrozně moc dlouho. A já jsem v kabině klukům říkal, že jsem na ně hrdý, že jsem na ně pyšnej. Měli jsme šanci do posledního zápasu bojovat o to, aby jsme zůstali v extralize. A pravděpodobně nám nikdo nedával šanci, že vůbec budeme bojovat ten poslední zápas o přežití. A na druhou stranu to, že se stupeme dolů, není příčina našeho zápasu, my jsme si to prohráli někde jinde. A
kdyby jsme hráli stejně jako poslední 4 zápasy zodpovědně dozadu a snažili se získat každý bod, tak samozřejmě jsme tady v té situaci nebyli. Bude to asi hodně dlouho, bude ještě tady těch 11 zápasů, že jo, respektive, když to třeba budeš zahodnotit, možná, že to bude asi... Tak to je ponaučení pro všechny, jo. Ono to je hrozně těžký, jo. Kdo dělal sport, tak moc dobře ví, že když si na vítězný vlně nebo na vlně, kdy prohráváš, to je jak sněhová koule, to se nedá zastavit, jo. To prostě, to si nemůžeš jenom lusknout prstem a říct, ale teď začneme makat, ono to tak nefunguje, jo. Takže já když slyším některé odborníky říkají, jak je možný, že prohráli 11 za sebou, a nebo jak mohli vyhrát 3 za sebou, to je prostě sport, a kdo to nezažil, tak prostě v životě nic ve sportu nezažil. Jo, to jde nahoru dolů a je to všechno, je to hodně o sebevědomí. A my prostě v té sérii, kdy jsme prohráli 11 za sebou, jsme nedokázali vyhrát zápasy, které jsme vyhrávali předtím, hlavně doma. Jo. Prostě to naše malé hřiště byla naše výhoda celou sezonu a během té série jsme nedokázali porazit prostě týmy, s kterými jsme bojovali o ten cestu. Teď mám upínat k tomu, že je přímý postup zase, že to je i pro vás další sezony, nějaká úleva oproti těm předchozím letům? To, jak to je teďko, neznamená, že to bude příští rok samozřejmě. Majitele extra ligy nebo týmy budou hlasovat a budou jak dál. Nás už se to netýká samozřejmě, my už tam nejsme, takže to co platí teďko, ještě neznamená, že bude platit za měsíc. Nemám absolutně nemám tušení. Tak my nemáme podepsáno moc hráčů, takže. A to samé i s vámi, co bude přemožovat, co bude to rozhodovat? Já opravdu nevím. To je jako... A samozřejmě hokej dál miluju. A vím, že to je náročnější rok od roku. A samozřejmě jsem byl zvyklý na to, že ty klíčové zápasy jsem dokázal hrát daleko líp, než jsem odehrál dneska a pomohl jsem tomu vyhrát. A samozřejmě v té situaci už nejsem, takže ta chuť do toho hokeje je i menší, než byla třeba před 10 lety, to je samozřejmě, ale všechno záleží, najdu smysl dál pokračovat, smysl v hokeji.